Dobrý den, vítám vás na své výstavě a chtěl bych vám říct, že vlastně jsme připravovali tu výstavu několik let. Dávali jsme dohromady, řekl bych, velice výpravnou fotografickou knihu, která zaznamenává tady tohle oblast mý tvorby a úplně na počátku stál pan doktor Ladislav Kessner, který tu bohužel není, který vlastně byl iniciátor myšlenky téhle výstavy soustředěné na tyhle ty plastiky, stavby a stroje. A na počátku toho všeho bylo to, že mě zařadil do výstavy modely, která byla asi před 5 lety v Rudolfínu, a kde jsem teda poprvé měl tu čest vystavovat s takovými světovými osobnostmi jako Anthony Gormley a Rachel Whitehead, tuším, Whitehead? No, jedna z nich. Takže a byli tam ještě další významní evropský sochaři. No a na základě toho vlastně se pomalu vyvinula ta myšlenka udělat tuhle výstavu. No, nicméně trvalo to trochu dlouho, ale přesto se nám to zdařilo. Lucie, tady moje žena, je architektka a vlastně vytvořila tady tenhle prostor, bo ho upravila tak, aby jsme sem skoro všechno dostali. A navíc jsme kombinovali ty plastiky s obrazy, které mají za téma města nebo stavby. Takže je to taková kolekce, kterou sjednocuje tohle téma utopických měst a staveb. Jinak se mě můžete ptát libovolně. Tady ten obraz, který hned na počátku navozuje atmosféru, se jmenuje Velká spalovna a byl míněný z mé strany jako památník holokaustu umístěný uprostřed Berlína, ale nebylo to realizováno, narazilo to na odpor německého obyvatelstva. Já doufám, že jste tuhle moji poznámku o památníku holokaustu považovali, která pochopili, že je ironická a je v rámci mého černého humoru. Jinak tady teda vlastně jsou úplně první moje práce, kdy jsem se zabýval stavbami. Tehdy ještě ty tvary byly přizpůsobeny technice taveného skla, protože jsem vystudoval sklářské výtvarnictví a mají i svoji podobu v taveném sklu. Jo. Tohle je věž, to je pevnost. Tyhle práce jsou z pozdější doby, kdy třeba tahle bomba razidlo započíná takovou militantní linii v mé tvorbě. Tady jsme vybrali na počátek Rudé město. Je to takový obraz, který jsem původně chtěl. Já jsem chtěl zobrazit město v době stalinského teroru. Takže snad se mi to trochu podařilo tu atmosféru vystihnout. A tady v čele je obraz opuštěné město, což je inspirováno Berlínem po druhé světové válce. Co se týče plastik tady v téhle místnosti, tak jsou tady úplně ranní reliéfy a stavby, které jsem vlastně začal vytvářet z nalezených předmětů a domodelovával jsem je voskem a vytvářel jsem takový
krajní a architektonické prvky. Tohle se jmenuje pevnostní stavba. A tady tahle stavba se jmenuje rituální stavba. A je právě na tom zajímavé to, že jsem to modeloval na odřezcích, dřevěných odřezcích ze soch Michala Gabriela, mýho kolegy, který pracoval vedle mého ateliéru venku a já jsem vevnitř zpracovával ty odřezky. A ten relief se jmenuje Ostrovy, je to vlastně takový letecký pohled na Ostrovy 2 v Tichomoří. A na jednom z nich je uložená nukleární zbraň, ten váleček. Tady tahle klasika se jmenuje Chrám loď. A to jsou zase takové moje pokusy propojovat funkce různých typů staveb a předmětů. Tahle stavba se jmenuje přístavní stavba. Jak vidíte, má tvar potopené lodi. Barevnost výstavy, to znamená tahle ta olivově zelená a tahle pompejská červeň, bych řekl, byly velmi vhodně zvoleny. Vymyslela to tedy moje choť, mě by to asi nenapadlo, ale všimněte si, že ty barvy jsou určitý extrémy, které používám, jo. I v barvách obrazů a plastik, i tamhle stav. Třeba ryzavá je použitá v tomhle obraze. Tenhle obraz je pozoruhodný tím, že to je, jmenuje se to Červená nádrž. A je to obraz, který je namalovaný podle kresby malé holčičky, která zažila výbuch atomové bomby v Hirošimě. A tohle je areál automobilového závodu v Hirošimě, kde takhle podobně to vypadalo po tom výbuchu. A ta v té vodě, která byla v požární nádrži toho závodu, se vlastně zrcadlila ta rudá barva toho nebe, která byla takhle zbarvená tím výbuchem. No, takže. A já jsem to namaloval podle kresby té holčičky. Ten obraz. Tady je obraz pod ochranou, tak to je zase takové město v válečné zóně, kde je nedostavěná socha Ježíše Krista. Je to zmenšená kopie toho z Rio de Janeiro. Nachází se teda konkrétně tohle na okraji Liby v Peru. A ty lidi tam se srocujou, aby hledali symbolicky ochranu pod rozpaženýma rukama Ježíše Krista. Tamhle ta plastika je jedna z úplně nejranějších. Jmenuje se Projekt. A je to vlastně takový sarkofág obsahující, je to jako tak míněno, no? Obsahující jadernou hlavici. Tady ta plastika se jmenuje Studna, taky byla vlastně původně keramická a přelesený do bronzu. A tady tahle plastika je trochu jiná než ty ostatní, ale dali jsme ji sem, protože je to taky vlastně stroj, teda jmenuje se to raketa, ale ve skutečnosti to vzniklo tak, že jsem si říkal, že bych vymodeloval ideální automobil pro sebe, ale trošku mi to ujeli ruce a vytvořil jsem takovou kupofuturistickou mašinu.
Tak jsme to sem dali proto, aby byla vidět vlastně ta rozmanitost těch přístupů. Tenhle obraz není na něj moc dobře vidět, nevím, z které strany se naleskne. No, možná od vás je to dobrý. Jmenuje se Osud města. A je to vlastně obraz města, které spí, ale bude za nějakou dobu velmi krátkou zničeno zemětřesení. A tady je ten čert vlastně předjímá celou tu tragédii. Jenom k tomu, co vám říkám, je to prostě, to jsou vlastně moje komentáře, když už musím něco komentovat. Jo. Já popravdě řečeno nejsem velký příznivec těch komentovaných pro lidé. A mám radši, když si lidi bez toho, aniž by umělec něco vysvětloval, dělají sami jako obrázek, jo? Nebo respektive nechci, abych jim svými záměry a výklady překážel divákům. Nicméně doba je taková, že jsem občas zahnán k nutnosti něco říkat. Pravda je, že mluvím celkem rád, nedělám jako problém. Takže všechno berete s mírnou rezervou, protože vůbec netvrdím, že se to povedlo tak, jak jsem řekl. Jo, jenom vám k tomu dávám takový návody, prostě, aby se to dalo nějak jako třeba nebo to psát, no. Nevím, jak se to dělá. Tak, tady je opět ta spalovna. To prostě, to s tou spalovnou vlastně bylo tak, že já jsem vyučoval na Akademii výtvarných umění a jezdili jsme pravidelně do Berlína, do muzeí. A já jsem právě tam viděl ten takovej monumentální památník holokaustu, co je v centru Berlína. A tak jsem přemýšlel, jak bych to jako udělal já. A protože se mi ten památník stál příliš korektní, tak jsem právě udělal takovou svoji verzi památníku, který si myslím, že není korektní. No, takže proto to tady je. Ale já si myslím, že mám právo na určitou nekorektnost vzhledem k velmi tragické historii naší rodiny právě v tom období holokaustu. Tak tady je plastika, která se vlastně taky váže k tomu vlastně k těm cestám a tím, co mě jako, čím se zabývám. Mnohokrát jsem právě navštívil Izrael a Jeruzalém a nakonec jsem vytvořil tady tohle plastiku, která se jmenuje Město s bombou. A je to vlastně symbolicky ten Jeruzalém, který v sobě jako obsahuje to nebezpečí toho napětí náboženského a etnického, co tam vlastně pořád důkná. A symbolizoval jsem to do tvaru jakýsi věže, bomby, ale zároveň i ty mešity, která vlastně vytváří takovou dominantu Jeruzaléma. Jo. Takže proto se to takhle jmenuje. Jinak je to vyrobený vlastně z takového kusu železné strusky, která zůstala na dně tavicí pánve v takové továrně na lití železa v Blansku. A já jsem si od nich tady ten kus vyžádal a domoduloval jsem ho voskem a těmhle věcma a podlil jsem to do bronzu, takže z toho vznikla tahle zvláštní plastika. A tady ten obraz se jmenuje Město bez jména. Je to vlastně taky zničené město. Tady jsem
bohužel symbolicky taky takovou tu kopuli, co zbyla v Hirošimě, ale myslím, že to stavil český architekt, já přesně nevím, jak on se jmenuje. Lepce. Jo, tak to je jenom takový odkaz k tomu. Tahle stavba se jmenuje Hlásič komunikátor. To bylo zase, že jsem našel takový podivný předmět, který vlastně vytváří takovou varovnou jako masku, jako, která třeba varuje před místama, kde je nějaký zamoření radioaktivní. Tak jsem to začal používat, ale tahle stavba se spíše váže už jako k Orwellovi a k těmhle, k takovým k atmosféře toho románu 1984, který jsem ilustroval. A tohle s tou vlastně masku jsem použil i na titul té knihy jako v grafické podobě. Tady máte ještě další tři verze toho samého. Jsou to vlastně takový varovný reliéfy s tou maskou nebo takovým piktogramem. Tady je taková zase, jmenuje se to Prstenec, jsou to propojené stavby. Taky to vzniklo zvláštně, protože jsem, jak sbírám takový prostě různý nezvyklý předměty, tak jsem narazil na takovou kasičku, kterou dávali za první republiky dětem, aby si do nich spořili. A zároveň už se pak ty děti do toho nemohly dostat, když chtěli ty penízky zpátky, tak jim to musel úředník v bance odevřít. Jo. A ta měla takovýhle zvláštní tvar, ta kasička, tak jsem to použil vlastně jako inspiraci pro tenhle dům, ale propojil jsem to a vlastně jsem z toho udělal takový kolektivní dům, kde jako ty lidi přecházejí mezi těma domama tady tímhle s tím tunelem. Tamhle je plastika, která se jmenuje Sklad bomb. Co nevím, co bych k tomu řekl. Aha, tady tenhle obraz se jmenuje Válka v jižních mořích. Tak když jsem vlastně namaloval takový zničený město, ale ve kterém dominují veliký bunkry. Tenhle ten skutečně byl v Hamburgu postavený pro obyvatelstvo za druhé světové války, aby se měli kam schovat. A ty dva druhý bunkry jsem si vymyslel. Obloha je ze Sri Lanky. No, tady... Tak. Tady této místnosti dominuje tenhle obraz, který se jmenuje Někde na východě. A to jsem zase chtěl udělat takový obraz, kdy prostě třeba lidi v téhle části světa jako takový klidnější, si třeba dělají ráno snídaní a pustějí si televizi a tam najednou je nějaký takovýhle obraz, jo, že někde a většinou na východě se něco děje, jo. A proto jsem to takhle jako pojmenoval, protože je to takový to, jak vlastně člověk nepřikládá tomu moc důležitosti, jsou to prostě jenom obrázky v televizi, dokud se ho to jako nedotkne, jo. Jakože třeba teďka kousek vlastně od nás na Ukrajině se obyvatelstvo připravuje na válku, ale možná, ale tady taky jako se to vlastně člověk a moc asi moc to lidi jako neřešejí, ale na druhou stranu, co taky mají dělat, že jo. To já jako
prostě chápu. Lidi zkrátka reagují, až když ten problém jako jim stojí za vraty nebo přímo na noze. Ale jako jenom vám chci říct, že já nemaluju jenom takovýhle věci. To jsou speciálně vybrané věci k těm stavbám. Jinak se zabývám jako docela širokou tematikou, která není jenom válečná nebo totalitní. Ale zrovna teda tenhle obraz, ten se jmenuje Na večer vylejzá ven, jo. A to je prostě takový sídliště, jo. Kde normálně bydlejí lidi, jo, chodí s dětma, tak. A vždycky večer vyleze tenhle z toho domu a pár jich jako vylůzuje, jo. A oni tam jako chodějí a problížejí si hlavsky, to udělají takový, jo. A nikdo jako nic ani neřekne, no. Takový, je to takový mravenečník, jako. No a tak tady máme další vlastně stavby. Tohle se jmenuje Brána hrobka. Byl to teda skutečně návrh na hrobku, který se nerealizoval. A je takhle řešená, protože měla stát vlastně jako hřbitovní zdi. No, takže to je model pro konkrétní hrobku. Tady ta stavba se jmenuje Zvonice město. Tohle je vlastně takový jakoby budovy z města, ze kterého vyrůstá taková obří zvonice. Tady tohle je průzkumná loď. Ta je pozoruhodná tím, že sestavená opravdu z enormního množství nalezených předmětů. Jo, je tam část čínského kávovaru, pekáč na koláče, část lustru, tohle je nějaký elektroinstalace, tohle taky z elektroinstalace, tohle je taky část lustru a tohle je na nějaký závěr. Já jsem vymodeloval prostě vědra tohle. Tohle se jmenuje nebezpečný reliéf a tohle se jmenuje obelisk. Tady tahle prostě se jmenuje výpust. A tady vlastně jsem jako začal dělat takový velkorysejší stavby, kdy tohle je vlastně takový pevnostní kostel. Jo. Tady tahle část má zajímavou historii, protože ji někde našel vyhozenou Franta Skála, to bylo z nějakého bakelitu. Nevěděl, co s tím, tak to dal Stefanovi Milkovovi, a ten nevěděl, co s tím, a tak to dal mě. A já jsem k tomu dodělal tady tyhle části a vytvořil jsem z toho takovej pevnostní kostel. Tohle je ta část pro ty obřady a tady je část obytná a obraná a tady je nádrž nahoru. Tenhle obraz se jmenuje Staří bohové a vlastně jedná se v mojí reakci na kulturní revoluci čínskou, kdy vlastně jsem udělal obraz takových jako takového koncentračního tábora někde v pustině a vlastně nahoře z ty hlavy to jsou čínský bohové starý, který opouštějí tu zemi, protože tam vládne zkrátka jiná atmosféra nevhodná pro staré čínské bohy. Tak tady jsou vlastně stavby jako z poslední doby nebo novější, který vlastně se stavují z takových výkroňových materiálů, který se nacházejí v krabicích, většinou od elektroinstalace. A ty se stavují k sobě, domodulovávám je voskem
a odlejvám je do bronzu. Jo. Takže a tyhle ty stavby jako reagují opravdu teda už na ten obrovský svět. Tohle to se jmenuje ministerstvo, tohle to se jmenuje erbí stavba, což je míněno religiózně industriální stavba. Tady tohle se jmenuje pavilon a tady tohle to se jmenuje archív, což je vlastně zase archiv z toho románu 1984, kdy ty pracovníci toho archivu neměli za úkol archivovat minulost, ale naopak jí pálit. Jo. Takže já jsem tady vlastně udělal takový jako pece, kde se vlastně pálejí ty dokumenty o té minulosti a na to ministerstvo se přepisuje a vytváří nová jako realita. Jo. Kdo jste četl ten román, asi všichni, tak asi víte, o čem mluvím. Tady ta místnost je doplněná ještě reliefama poměrně starýma, který jsem snad ani nikdy nevystavoval. Ten vlevo se jmenuje Orel a ten vpravo se jmenuje Hlava pro Huben. Tohle je taková věc jako poměrně nová. Jmenuje se to helikoptéra, ale ve skutečnosti se pohybuje tady po těch nožičkách. Tohle, to je úplně poslední stavba, kterou jsem dělal. Teďka nedávno jsem ji dokončil. Tak ta se jmenuje Kostel o dvou úrovních. A vlastně tam ten konečný tvar vždycky vznikne za pochodu, kdy ty jednotlivé části si vždycky říkají, co mám dál jako udělat. Je to pro mě taková vzrušující činnost. A dost mě to baví, protože je to prostě hra s proporcema, strukturama, vztahama. Tady teda je ještě jedna stavba, kterou mám zvlášť rád. A ta se jmenuje Svatyně. A tohle doplňuje její relief zelená krajina, poměrně ranej, ten patří k tomu úplně na začátku, který se jmenoval Ostrovy. No a tady máme asijský pavilonek. Kabinet. Asijský kabinet, tomu říkáme kvůli týhletý čínský hrobový nádobě, kterou jsem inspirován čínskými hrobovými nádobami, vyrobil z součástí lustru a bomby na dětské balónky a odřezků z papírových výplní a vosku a odlito následně do bronzu. Tak tohle je plastika vertikálních zvlnění. Je to taková zvláštní věž. Tohle se jmenuje nádrž na čtyřech nohách. Tady tahle stavba se jmenuje klášter. Ta je pozoruhodná taky tím, že tato horní patro je vlastně vytvořený nebo vymodelovaný na dřevěném kufříku mýho dědy, vojenský kufřík, který měl, když bojoval proti Maďarské republice rád, někde na slovensko-maďarských hranicích. Ale opět jsem to očistil od vosku a kufřík jsem zase zrestauroval, jenom jsem použil jeho hmotu. Tady tahle plastika se jmenuje Sféra a
vznikla vlastně z modelu pro takovou novou plastiku kamennou, která je mnohonásobně větší a vyrábí se ze 100 tunového kamene. A tohle je taková moje varianta toho konečního tvaru, teda v modelu. Jinak ta plastika se dobře vyrábí. Tahle ta věc vznikla jako návrh na jako model pro kašnu na Dominikánské náměstí v Brně. Byla soutěž teďka v létě, tak já jsem tam navrhl tady tohle medúzu, která měla takhle všude kapal voda a ze spoda měl být takový jako oblaka páry vodní, ale umístil jsem se asi 32. Naprosto mě znectili a už jim tam nic nenavrhli. A neznectili jenom mě, ale i můj choť, která taky navrhla vlastní kašnu a taky pěknou a taky ji znectili. Takže my na ně kašle. Celý léto jsme se s tím párali. Trošku odlehčil atmosféru, ale to k našemu povolání patří, no, člověk se nesmí bát prohrát. Já na to nejsem moc zvyklý, ale musím si začít zvykat. A tady v tomhle, tady máme promítací sál a je tam vlastně úplně, promítá se nám 35 minut dlouhý dokumentární film, který natočil Pavel Štingl na můj popud o mých realizacích ve veřejném prostoru. Takže kdyby to někdo chtěl vidět, tak je tady ta místnost s těmahle firmama, které je jeden film. A já bych ještě teda předal tady mikrofon své ženě, jestli chtěla něco říct. Já si myslím, že to bylo úplně vyčerpávající a ano. Myslím si, že jste úplně vyčerpávají teďko. No počkej, ale jako tak buď teda je komentovaná projítka, pak se všechno okomentuje. Tak já myslím, že jste to okomentovala. Prostě není nic, jako já přeci nebudu nějaký věci jako přeskakovat. Ne, jako, že jak oni by si to brali, ty věci, kdybych se o nich nezmínil. Tak já myslím, že to teď chápete možná víc, možná. A nejsem něco k té instalaci, jak jsi to vymýšlela a kolik času mě to... A proč času mi to vzala hodně, ale myslím si, že... Mikrofon. Prosím, tak priestor na otázky. Tak teď je, takže můžete se ptát. Ne, já bych se teda zeptala jako... Dobrý večer, já bych se teda zeptala na tu instalaci, jestli, jak jste jako spolupracovali vy dva při tom, jestli jste měli určený díla, který přijdou se na tu výstavu, sem přijdou a potom vaše paní vymýšlela potom podle toho tu instalaci a řekněme třeba i barevný tady provedení těch stěn, nebo jak jste teda postupovali při tom? Tak samozřejmě základ byla ta kniha Architektonia stroje, kde tam je celá kolekce těchto soch, který jsme se snažili vystavit všechny, pokud možno, což se nám úplně nepovedlo, ale pár jich je, třeba 8 jich chybí. A ty jsem doplnila teda potom obrazama, který jsem usoudila, že se k tomu hodí. A to barevné provedení, nebo to barevné ladění? A barevné ladění, já si myslím, že jsou to totiž takové naše barvy, Jaroslavovy barvy, a tak to samo vyplynulo. A v zásadě je to možná i těm obrazům, ne? To jsem přesně viděla, že si stavěla. Vládě o barvy, vládě o barvy. Víš, chodí, co neděje. Nebo ani. To je nejlepší. Tak to je k té barevnosti a dál.
No jinak jako to bylo skutečně tak, že vlastně já jsem se tím opravdu vůbec nezabýval a Lucie přesně si vzala pudoris a rozplánovala, kam přesně přijde jaká věc. Pak samozřejmě my jsme to zhruba rozmístili, ale vstupoval nám do toho tady pan Leoš Válka, který ovšem je velice citlivý, co se týče instalace, a takže docházelo k určitým změnám, ale vždycky to bylo, jako bych řekl, k lepšímu, takže se to, myslím, podařilo vyladit ideálně. On už má jako zkušenost vystavování, už jednou tu nějakou výstavu dělali, takže jako na něj je jako v tomhle směru spole. Další dotaz. Já bych se zeptala těm obrazům, na kterých zpracováváte ty válečná témata, jestli při tom zpracování je to pro vás spíš jako terapie, nebo je pro vás důležitější ten odkaz, který to má nést jako pro mladší generaci, nebo k tomu přistupujete jiným způsobem než těma to dvěmi? No, já uznávám, že zkrátka ty obrazy, které se zabývají prostě nějakýma děsivýma věcma, že se to nedá namalovat, jo, aby to bylo opravdu, ale otázka je, jestli to je jako nutný, jo, protože mě jde spíš o to ty věci jako připomínat a ty témata mě z nějakého zvláštního důvodu přitahujou. A je pravda, že se skoro každý den dopoledne dívám na dokumentární filmy, prostě většinou z druhé světové války, a zabývám se tím a dlouhodobě jsem tím postiženej trochu. Takže myslím si, že to, že to maluju, je vlastně určitý druh mýho postižení. Protože prostě já jsem ročník teda 1957, což je teda 12 let po druhé světové válce, a vlastně jsem vyrůstal v té studené války a za vietnamský, a vlastně ty války furt určovaly jako naše mládí. Jo. Takže ono mi to samo tak nějak leze ven, jo. Ale jak říkám, nedělám jenom to, ale dělám to. Jo. Děkuju. Ale samozřejmě snažím se, aby ten obraz, i když zobrazuje něco děsivého, tak aby byl sám o sobě krásný. Já se ptám, jak dlouho jste se dvakrát nebo třikrát jste tam zmínil Berlín a že to je Berlín, a tak provokuje vás nějakým způsobem Berlín? No, to je totiž jako opravdu těžký. Prostě ten Berlín zkrátka byl pro nás, teda pro moji generaci poválečnou, vlastně symbolicky sídlo hlavy Hydry, jo? Prostě toho nacistického režimu, jo? A já jako sice do toho Berlína jsem jezdíval a Berlín je teďka úžasný a takový svobodomyslný, ale jsou tam furt jako tyhle ty temný jako stopy, jo? A i ta zeď, že jo, všechno, co tam jako se dělo. No a jako Berlín má pro mě opravdu jakýsi děsivý pozadí, jo. A prostě já ho takhle vnímám. Jak to znělo, jestli mě provokuje? No, ale vy jste to v podstatě řekl. No, oni ho jako vlastně zničili, ale ten Berlín zase zázračně nějak povstal. Otázka je jako, co bude dál, protože prostě žijeme vedle mocného národa, který třeba teďka nás neohrožuje, ale nevíme, co se kdy zase stane. Víc tomu nedokážu. Já bych se taky zeptal spíš takovou technickou dotaz asi pro pány. Jak si máme představit, když třeba chcete dělat nějakou plastiku, která, jak jsem si všiml, vždycky z kovu. To znamená, to je svářecí
Ne, tyhle jaký způsob k tomu přistupujete, aby to vůbec tak vzniklo? Vytvářím, nejdřív mě to nějak napadne, takže když se sem přichází, tak tam jsou takový zvětšený kresby, takový jenom skici, a to si zaznamenám tu myšlenku, jo. A pak vytvořím model, většinou u těchto věcí, co jsou tady, tak ty modely vlastně vytvářím přímo z různých nalezených materiálů, který mám, který mi třeba i známý takhle nosej, že to najdou vyhozený a tak, já to schraňuju a pak to zpracovávám, nebo to modeluju z hlíny a odlejvám do sádry. No a pak mám spolupracuju s Brodnickou dílnou, vlastně taky slévárnu, takže vlastně to přímo mý dělníci odlejvají do bronzu a já se podílím na tom svařování, montování, finalizování, nebo to dohlížím. A to se děje taky jako v mém ateliéru, ale jakmile jim to předám v nějakém modelu, tak už to dělají ty bronzíři. A já dohlížím na finální výsledek. Čili vždycky říká pouze jeden originál? Ne, my teďka dokážeme z těch dost náročných modelů odlejt lukaprénovou formu a tu většinou pak můžeme odlejt do vosku a z toho vosku pak můžeme odlejt ten bronz, jo. Takže můžu odlejt víc odlitků od jednoho. Ale ze začátku se většinou u těch prvních zničil ten původní a tak vznikl jenom jeden odlitek.